Tak dobrý den, já jsem Sára Modranská a je mi ctí tady přivítat Jana Přeučila. Tak, já tady pro vás mám připravené tři otázky. Tak, první je, jaká byla vaše nejoblíbenější role, kterou jste kdy hrál? No tak, nedávno jsem se na to díval na internetu s mojí milovanou Evičkou. Těch rolí je přes 250, jak v televizi, tak i v filmu. Byly velice některé oblíbené, ale velice si rád vzpomínám na postavu z filmu Dobří holuby se vracejí. Režisér Dušan Klein. A bylo to ohromně zajímavé tím, že to byla poslední role vynikajícího českého herce Vladimíra Menšíka. A pak velice rád vzpomínám na sérii filmů o básnicích, kde jsem hrál postavu jednoho lékaře, který latinsky popisuje celou kostru. Bylo to velice náročné natáčení, ale ten záběr je velice úspěšný. A dokonce jsem se dozvěděl, že i při přijímacích zkouškách mladých adeptů na lékařskou profesi jim to promítají a říkají jim, abyste věděli, co vás čeká. Dobře, a potom další otázku tady mám, že vy jste hrál v hodně filmech a pohádkách zloducha, tak? A jestli máte radši, když hrajete to jako záporáka, anebo když jste dobrák v těch pohádkách a filmech? Tuhle otázku velice často dostávám. Je pravda, že jsem měl období, že jsem hrál v řadu padouků, když jsem byl vonětý, vlasatý kluk. Ale to vám potvrdí i mý kolegové, že oni ty záporné postavy se docela rádi hrajeme. Z jednoho prostého důvodu, najít tam u těch negativních charakterů ty pozitivní prvky. A tím je to zajímavý a tím je to jako vzrušující. Protože hrát ty populární playboye, který popíjejí Coca-Colu, jsou svalnatí a dívají se po těch dámách, no tak co tam chcete hrát? Ale hrát tu negativní postavu trošičku a najít tam ty určitý zajímavý prvky v tom charakteru je pro hereckou profesi velice vzrušující. A pak tady mám poslední otázku, jaká je vaše nejoblíbenější pohádka? No, těch pohádek je celá řada, protože s mojí první ženou Štěpánkou Hančincovou, kterou jistě televizní diváci znají, Čertík, Bertík a řada další, jsme se seznámili při pohádkách a s mojí milovanou Evičkou Hruškovou jsme se také poznali při pohádkách a byla to oblíbená pohádka Šípková hrušek. Dobře, děkuju mockrát.